Nejznámější japonská herní organizace Detonation Focus Me čelí skandálu, který se týká šikany v jejich vlastních řadách. Toplaner Toltu se vyznal z toho, že musel utéct ze svého gaming houseu, protože se cítil v ohrožení ze strany kouče Kazua. Doslova napsal, že se bál o svůj život. A nebyl to jenom kouč Kazu, který ho měl urážet a šikanovat, měl to být i midlaner Ceros. Tohle mělo trvat už od jara 2023. O této šikaně se měl svěřit managementu týmu, ale místo toho, aby mu pomohli, tak naopak dostal pokutu a ještě pohrození tím, že pokud tyhle informace vyjdou na povrch, tak bude odstraněn z týmu. Nadějnému hráči k jeho trápení moc nepomohlo vypadnutí z MSI, které nesl velmi těžce. Navíc měl být diagnostikován s mentální poruchou, která mu stěžuje jeho adaptaci na stres a těžké životní situace. Celá situace je o to zvláštnější, že tým je neporažen v japonské nejvyšší soutěži, což samozřejmě není nějaké velké překvapení. Proto by se mělo zdát, že není důvod k nějakým větším sporům. Tento příběh má i kladné hrdiny, podle Toltua, tak mu nejvíce pomohl náhradní marksman týmu Milan. Jo, to je opravdu jeho nickname. A legendární marksman Yutapon. Detonation Focus Me se k celé situaci už postavili. Kouč Kazu a midlaner Ceros byli vyhozeni. Vyšlo taky najevo, že Kazu chtěl po týmu, aby hráči hráli 100 solo queue her za 5 dnů, ještě i přes skrimy a další zápasy. A Ceros nadával Toltuovi do psů. Problém ale stále zůstává u CEO týmu. Ten se sice takto zachoval, ale pořád je to člověk, ke kterému když Toltu přišel s prosbou o pomoc, tak mu jen napařil pokutu a další vyhrožování. Můžeme tak jen doufat, že celá situace se bude pro Toltua vyvíjet pozitivním směrem a že se tým před světovým šampionátem dá dohromady. Jaký je váš pohled na celou situaci? Protože pro mě je těžko pochopitelné, pokud by Toltu v týmu zůstal, právě z důvodu toho, že CEO mu úplně nepomohl i přes vyhození těch hlavních dvou aktérů. Problém je totiž pravděpodobně už ve vedení organizace. Díky za zhlédnutí, budeme rádi za odběr a like na tomto videu a uvidíme se příště.